V minulém dílu cesty na Olympii jsem vám ukazoval moji aktuální formu, která vlastně aktuálně se mění směrem dolů, to znamená hubnu, protože jsem v dietě v přípravě na závody. Zároveň jsem vám ukazoval takový lehký změny v rámci jídelníčku a básnil jsem o tom, jak malej kluk, že jsem si zázračně mohl dovolit zase do jídelníčku zařadit nějaké množství brambor a ovoce, čili zdravějších potravin. Wow, konečně nemusím žrát jenom rýži a rýži a rýži. Samozřejmě jsem vám ukazoval různé věci okolo tréninku a pokud jste si náhodou video nechali ujít, což je chyba, odkaz hážu sem a přeju příjemnou podívanou do dnešního dílu. Lidi, je to divný, ale pro vás dneska normálně nemám na začátek Olympie žádnou psychostory. Oči mě nevypadly, nepraskly, žádnej mimozemšťan se ze mě nestal, nic šíleného se ke mně nedoneslo, takže budeme rovnou měřit. Čeče normálně 34 dní v dietě. Letí to jako svině. Jenom pro zajímavost, první den diety jsem vlastně startoval na 99,4 kg na lačno a aktuálně 34. den 96,3 kg na lačno, což znamená za 34 dní přibližně 3 kg směrem dolů. Za mě dobrý, pěkný, pohodlný, chtěl bych vám jenom říct, že nemusíme nikam spěchat. Cíl diety pro správného kulturistu je takovej, že nesmíme ztratit svalovou hmotu, nesmíme polevit na výkonech, nesmíme katabolizovat naše svaly, protože nesmíme zhubnout na úkor všech těch věcí, jinak na konci diety bychom byli jenom kostra bez svalů, vyždímaná, neschopná pohybu a neschopná normálního spánku ani života. Takže cíl pro tuhle dietu je všechno v klidu pomalu, protože jsem začal zbytečně možná brzo. Takže žádný velký skoky si nemusím dovolovat a žádný velký pokroky nemusím a zároveň musím vydržet, že žádný velký pokroky vlastně jako by nebudou. Takže je to takový těžký, protože opravdu můj cíl je třeba 300-400 gramů týdně směrem dolů v rámci tuku. A to nevidíte každý den změny, nevidíte skoro ani každý týden změny a je to opravdu takový jako neměl bych už přitvrdit, neměl bych zrychlit, všichni ostatní vypadají líp, ty vole, ty vypadáš úplně měkký, hnusný, divný. No prostě bojuju s tím každý den a proto mě vlastně pomáhá, že si dokonce můžu tuhle Olympii dovolit točit, že vy na mě koukáte, že vy mě fandíte, protože vždycky já vám něco na schvál řeknu, jako třeba dvě videa dozadu, že nesmím zbytečně moc rychle ubírat a spěchat, i když mě to hlava bude nutit. A samozřejmě každý den si říkám, neměl bych trošku přitvrdit. Takže ne, i vy, že koukáte a že vám to tady říkám, i pro sebe vlastně tuhle Olympii točím a točení tyhle Olympie mě pomáhá. Věřím tomu, že mě pomáhá být lepší sportovec a lepší trenér. Takže ale k měření. Dva týdny dozadu 97,6, potom jsem skočil vlastně na 96,1, což je 1,5 kg směrem dolů, říkal jsem si, že jsem takovej divnej, nemocnej, nevím, zvláštní, že to skočilo až moc. Jídelníček jsem víceméně o pár kalorií zvednul, ale jinak jsem nic neudělal, nezměnil jsem a váha se teda z 96,1 srovnala na 96,5, což je vlastně víceméně kilo za dva týdny, což je v pohodě. Takže s tímhletím teďka aktuálně nemám víceméně žádný problém. Měření břicha se s tím trošičku samozřejmě zvedlo směrem nahoru o 2 mm, mimochodem utrh jsem metr na jedné straně, musím ho teďka otočit z druhé strany. Masakr, už jsem se asi tolikrát měřil, že Měření kaliprem boku 6 a 6, žádná změna. Noha změnila se, zhubli jsme, je to dobrý, z 5 na 4, koza z 5 zůstala na 5, břicho z 8 zůstalo na 8. A co zadek, zlepšil se z 8? Na 8. Zůstali jsme. Takže odhad nechtěného materiálu vně mého těla, nebo ne, vně je uvnitř, nebo není, viď, vně. Takže vně je 9,4. Cíl je mi tady třeba 2,5, takže přibližně ještě 6 až 6,5 kilo jakoby musím zhubnout. Cílovka na závody 88,9, protože 89 je můj limit, takže opravdu to tak nějak cirka přesně vychází. Zbývá přibližně 100 dní diety přede mnou. Na 100 dnech diety jsem začínal minulý ročník a musel jsem víceméně hubnout asi 14 nebo 13 kilo. Takže teďka mám 100 dní a musím zhubnout jenom 6 kilo. To znamená, není kam spěchat. Aleši, není kam spěchat. Zapamatuj si to. Zároveň, co tady koukáme na tuhle tu formu, tak vám budu povídat o tom, že není kam spěchat. A to znamená, že vlastně dneska zařadím jednu další věc v rámci spalování. Malinko jsem zvednul a začal zvyšovat takovou normální suplementaci směrem nahoru, která zlepšuje metabolismus, měla by plnit svaly a podobné věci. To vám třeba ukážu v dnešní suplementaci, pokud se tam dostanete na dnešním hotbaru, nebo jak se to přesně jmenuje.
můžete si tam proklikat, no a uvidíme změny v jídle. Nechám vás překvapit, jestli teda stáhnu, protože plán říká, že bych měl stáhnout, ale uvidíme, ještě si to rozmyslím. Mně se forma lidí líbí, jsem takový trošičku plnější, začínají mě vykukovat žíly úplně všude, což možná na tu dálku samozřejmě nevidíte, ale jinak to je vidět, takže prostě opravdu jsem žilnatější, jsem krůček po krůčku staženější, ale žádný velký rapidní změny tam opravdu prostě nejsou, protože 300, 400, 500 gramů tuku toho týdně, co jde dolů společně s nějakou vodou, je to opravdu pomalý slimáčí tempo, ale opravdu můžu na druhou stranu říct, že se cítím dobře. Minulý ročník to byla katastrofa, ubíral jsem jídlo, plašil jsem, dělal jsem chyby v tréninku, což je mimochodem téma pro dnešní týden, to si nenechte ujít, jak správně nastavit trénink a vlastně který chyby jsem minule dělal a možná mě to malinko všechno zhoršili a takže tak a vlastně opravdu fakt se cítím dobře, prostě bombím, užívám si tréninky, zatím se těším na tréninky, tréninky zatím v mých očích mají smysl, baví mě to a proto prostě společně i s celkem dobrým spánkem, jediná věc, co mě sere, jsou pořád takový ty brňavý prsty, to jsem ještě opravdu nezlepšil, krůček po krůčku se to pomalinku zlepšuje, ale žádný velký zázrak, prostě nevím, tohle je takový jediný, co mě ještě vadí, jinak vlastně absolutně nemám vůbec žádný problém a cítím se dobře. Tak mi dejte vědět, jak se vám líbí aktuální forma, jestli byste přitvrzovali, když máme ještě 7 kilo, řekněme, před sebou průměrně 100 dní a jestli tam vidíte nějaký chyby v pozování, jestli vidíte nějaký nedostatky, dejte mi vědět, jaká partie na mě se vám líbí nejméně a kterou musím pořádně zkusit co nejvíc vyšredovat anebo udržet. Hamání, to nejdůležitější věc, důležitější než trénink, když jde o například nějakou kompozici těla a dodání nějakého zdraví pro naše tělo. Takže pokud chceme zubnout nebo pokud chceme nabírat, musíme na prvním místě vyřešit jídelníček. Ano, nesplecem se, tím pádem chci říct, že když začnete makat, dělat kardio a tak dál, nemusíte zubnout, protože prostě nebudete třeba v deficitu kvůli tomu, že nemáte vyřešený jídelníček. Když začnete cvičit a chcete nabrat svaly, nemusíte nabrat svaly, protože nemusíte mít dostatek živin z jídelníčku. Takže na prvním místě vyřešte jídelníček. A můj jídelníček je vyřešený tím stylem, že jako tvrdý pán jsem si nedal ani jeden cheat meal. Zároveň pocity z diety pro tenhle týden jsou takové, že se to tak nějak u mě docela stabilizuje. Mírný hlad mám vždycky tak nějak v odpoledních hodinách, kde mám takový delší pauzy mezi jídlama. Mám už většinou jakoby po tréninku, to znamená, mám takové delší chvíle mezi jídly a tím pádem se tak jako nudím, jo, už rozumíš, už je to všechno takový. Čekám jenom a odpočítávám sekundy na každý další jídlo, takže už jenom 100 stejných dní, kde bude postupně hůř a hůř. Hit paráda, každopádně. Dá se to vydržet v pohodě. Minulý ročník na 2100 kaloriích před Rakouskem byly miliardakrát katastrofálnější. Hlad teda rozumný, trávení mám víceméně a ne dokonalé. Dokonalé trávení nemám, protože vlastně jsem se od minulého týdne začal jakoby snažit o to, abych zkusil zařadit něco takového zdravějšího, jako jsou brambory, batáty a pár kousků ovoce zpátky do mého jídelníčku, abych podpořil vlastně vlákninou, vitamíny a minerály, malinko víc moje zdraví a metabolické zdraví. Znamená vlastně, abych zkusil podpořit víc játra, abych zkusil zlepšit tlak draslíkem, vitamíny a minerály a abych prostě obecně měl třeba i lepší zažívání, jestli to třeba nějak kladně zareaguje na moje beďáky. Musím říct teda, že občas si prdnu, ale je to takový jakoby rozumný, vybalancovaný, myslím si, že je to v pohodičce. Pitný režim, víceméně stejný, vždycky si prostě před tréninkem nebo každý ráno dělám dvojitý kafe, dám si k tomu jedno nealkoholický, takhle tomu tady říkáme, i když je to bez kofeinu, že si dělám půl litr kafe a pak vlastně si udělám jeden půl litr čaje, který je vlastně takový ovocný, bez kalorií, zbytek popijím kolu zero a potom třeba asi 2 litry holé vody dohromady, plus minus 4 litry vody. Dá se říct, že vlastně jídelníček byl víceméně stejný jako minulý týden, jenom jsem to všechno tak nějak šibal a jdem se podívat, jak ty jídla tady v průběhu vypadaly. Kalorie a makroživiny uvidíte vždycky u součtu každého jednotlivého jídla. Takže začínám tím den, že vlastně vstanu, hodím do sebe suplementy a v 5 ráno přibližně si hodím do sebe suplementy, že dělal jsem si různý všechny kaši. Střídal jsem akorát různý proteiny a jak říkám, poprvé jsem teďka zařadil 30-40 gramů nějakého ovoce. Nejčastěji mě sedí dobře jahody, občas jsem tam měl maliny, občas jsem tam měl nějaký borůvky, proteiny jsem používal naše, dá se říct, ledovou kávu nebo marcipán, anebo nejčastěji vlastně izolát po ránu. Jo? To jsou takový prostě základy, které tak nějak furt točím dokola. Když vlastně potom uplyne nějaký ten čas, je přibližně 7:30, což je 2 hodiny před tréninkem, tak mám takový rychlej pre-workout, kde mimochodem ta snídaně
nejmenší jídlo mého dne, protože je to trošičku nastřílený k sobě, takže tam nemám hlad, proto jsem to takhle udělal. Před tréninkem potřebuju být závislý na glykogenu, aby glykogen byl hlavní můj zdroj energie při výkonech a proto se od toho odvíjí moje jídlo. To znamená, z většiny je vlastně sacharidové, to znamená vlastně téměř žádné tuky, bomba sacharidů rychle vstřebatelných, což je rýže a vlastně 54 bílkovin, takže já vlastně opravdu dávám jenom jasmínovou rýži, k tomu nějaký maso, buď kuřecí, krůtí nebo panenku, a nebo vlastně teďka jsem začal k tomu přidávat ještě trošičku 100 gramů malého jablíčka, aby tam byla troška vlákniny, troška zlepšení toho zdraví, jak jsem vám teďka o tom povídal. Potom se vlastně jde cvičit, je tam nějaká ta suplementace po tréninku, což je vlastně přibližně v 11 hodin, tam mám opět vlastně nějaké jídlo. Začátek týdne, bylo to vlastně takový testování kvůli mýmu akné na zádech, jestli udělá nějaký rozdíl, když vyřadím jakoby jednu kašičku a začnu místo toho jíst nějaká normální jídla, žádnou změnu to neudělalo, takže potom jsem se vlastně vrátil zase zpátky ke kašičkám, to znamená, měl jsem tam třeba například toasty s játrama, měl jsem tam třeba i brambory a nějaké maso, ale teďka jsem vlastně se vrátil, jak říkám, zpátky k tím kašičkám, protože to mám vlastně připravený už z dopoledne tohle jídlo, takže můžu skončit trénink, nemusím si nic vařit, nemusím nic ohřívat a můžu hnedka do sebe krásnou sladkou, sladkost ukojující až přetékající kašičku do sebe hodit, kde vlastně místo ovoce, tentokrát jsou hozený 20 gramů vloček ještě jako zdroj takových nějakých sacharidů společně s rejžovou kašej a trošičkou medu. K tomu vlastně mám 75 gramů skyru, což je takový, že to je malinko víc jogurtový, to jsem začal zařazovat poslední dva dny, nějak mě to docela sedí, ochutí mě to, prostě je to pohodička. Trošku méně proteinu k tomu, zase většinou tady teďka dávám koncentrát CFMko, kde vlastně buď dávám tu ledovou kávu nebo marcipán. Takže vlastně dá se říct, že je to i jídlo bez soli, tím pádem vlastně je to malinko zase zdravější na moje srdce, nejenže zvednem vlákninu, vitaminky, minerály z těch pár gramů vločiček a podobného, ale vlastně snížím i příjem sodíku, čímž už po tréninku nepotřebuju tolik být napuštěný glykogenem, mám i dobrý pump, že jo, protože potřebuju odpočívat a je to teda velmi dobrý pro moje srdíčko. Jídlo číslo 4, který je ve 2 hodiny odpoledne, dal jsem si třeba buď nějaký eintopf, nebo si dávám zase toasty s paštikou, nebo jsem tam měl brambory, nebo jsem tam měl batáty s nějakýma různýma vajíčkama, toustama, ty vogo a různý prostě kombinace, které mě napadly, aby to vlastně sedělo tak nějak na potřebný makroživiny. Tohle to jídlo už není high carb, low fat, ale je to takový něco uprostřed. Je to jedno z největších jídel přes den a vlastně mělo by mě díky zpomalenému vyskočení inzulínu oproti těm předchozím jídlům už pěkně udržet zasycenýho co nejdíl, což se tak neděje v tuhle období okolo odpoledne, jak už jsem říkal, že tam je další čas nějak mezi těma jídlama a vlastně já už jenom odpočívám, tak mám velký hlad, protože nemám co dělat, tak se soustředím na to, jak mě kručí v břiše. Každopádně pohodňanda, tady vlastně teďka opravdu poslední dny mám naplánovaný hlavně to zdraví z těch brambor, takže vláknina super a draslík. Brambory jsou zdroj draslíku, opět dobrý pro srdce. Takže když už jsem zaplácli, čas uběhne přibližně v 18.30, mimochodem schodím spát o 8:30, takže je to takhle 2 hodiny před spaním mým, protože mě to docela pomáhá mít prázdný břicho a být jakoby v pohodě. Každopádně je to druhé největší jídlo mého dne, tyhle ty dvě jídla jsou velmi podobné. Je úplně obyčejný losos rýže. Jednou jsem si tam vlastně dal i valentýnský dáreček od Verunky, kde jsem vlastně dostal srdíčka v těstovinách, takže jsem to jenom poladil, aby to prostě vycházelo. Takže losos, absolutně výborný, makroživiny za celý den pro součet vidíte tady a zároveň si ukážeme ještě rozdělení proteinu, sacharidu a tuku, abyste měli přehled, jak to třeba mám rozdělený. A když se podíváme na výsledek měření pro tento týden, původní plán, který jsme spolu počítali, vlastně už teďka měl být přibližně na 3000 kalorií. Každopádně nechám to ještě bejt, přibližně 3200 kalorií zkusím ještě tenhle týden poladit. Mělo by to podle mě vycházet, protože tam nějaký ten hlad je, 300-400 gramů tuku dolů, podporovat pořádně výkony, dostatek energie na celý život, všechno to tak nějak jakoby sedí, pokud to náhodou nějak třeba začne růst, nebo prostě ucítím, že žil na to se zhorší, nebo nezlepšu se ani o kousíček, je možný, že to malinko stáhnu třeba na 3000, takže uvidíme, jak to dopadne do příští kontroly. Každopádně základ úplně v pohodě. Nejoblíbenější jídlo tohohle z toho týdne, musím říct, že se to stabilizovalo a úplně absolutně už mě zase nejvíc chutná jenom večerní losos s rýží. A trošku mě sere, že mě ho Julínka vždycky ujídá, každý den, ale když ji ho uděláme zvlášť, tak ho nechce. Ale když ho mám já na talíři, já vole, tak ten si dá. Mrcha. Já miluji. Miluju ji a je to jediný člověk, se kterým se právě podělím, jinak bych všem řekl.
V rámci suplementace a suplementace v úzovkách tehle týden nejsou žádný obrovský změny. Základ nechávám víceméně stejný a začínám v tomhle týdnu zařazovat jednu čtvrtinovou, možná poloviční dávku běžné dávky na spalování, vlastně jeden prášeček, takže vlastně čtvrtku jednoho prášku začnu. Uvidíme, co se stane, možná si to zase rozmyslím, uvidíme. Každopádně jinak suplementační základ stále stejný. Byl jsem fasovat a byl jsem na pokecání vlastně u mého kolegy na Fitness.dk, kde máme všechny naše suplementy. Dohodli jsme se zase na tom, co bude pro další měsíc, jaký nový suplementy máme teďka v plánu, co se řeší, co bychom mohli zlepšit, který produkty bychom měli vytunit, který bychom měli posunout. Já samozřejmě se stále snažím vymýšlet nějaký nový srandičky, aby to bylo zajímavý, aby to bylo hlavně kvalitní. Takže my postupně se snažíme vlastně úplně mít kompletní celou výrobu a vlastně snažíme se teďka například i o takovou specialitku, která je vlastně složená z rýžové kaše, hydra a pak nějaké společné příchuti. To znamená taková all-in, jakoby v jednom kašička, dá se říct, že plnohodnotný jídlo. Není to vlastně už teda suplement, ale je to plnohodnotný jídlo, čehož vlastně nebudu vůbec litovat, každému z vás to třeba jakoby nějak doporučit, protože vitamíny, minerály a takové věci, samozřejmě je to postradatelná věc, protože vždycky důležitý je jídlo. No a tehle suplement bude jídlo, to znamená, že bude kvalitní, bude zdravý, bude rychlý, nasypeš, zamixuješ, zaleješ, můžeš jíst. Spousta lidí prostě nechce vařit, nemá čas vařit, chce něco rychlejšího, chce něco studeného, tak prostě tohle jídlo je přesně na tohle určený a doufám, že vám bude chutnat, až s ním konečně vyjdeme na trh, ještě to ale chce trošičku ladění chuti, takže ještě nám to malinko zabere. Společně s tím jsem vám chtěl ukázat, že zatím jsem jenom doplnil rýžový kaše, který neustále vlastně používám u snídaně, dá se říct, že teďka i po cvičení, protože rýže super nic zdravýho na tom není, každopádně je to věc, která má perfektní trávení, velmi rychle se vstřebá a to prostě kulturista potřebuje i vy. Přesunuli jsme se na proteiny. Společně s tím samozřejmě mám izolát, který je hlavní základ třeba snídaně. Každopádně odpoledne pro změnu, abych si to udělal trošičku zajímavější a ty chutě se třeba trošku lišily, tak malinko méně kvalitní, každopádně levnější koncentrát CFM-ko. To znamená, má malinko více sacharidu, malinko více tuku, obsahuje malinko více laktózy, což někomu třeba nemusí úplně sedět a může mít tím pádem trošičku horší trávení, může trošičku víc nafukovat. Každopádně, já jsem teďka poslední týden zjistil, že mě to žádný problémy nedělá, tak jsem si objednal hnedka dva. Podle mě nejlepší je tahle ten marcipán, zároveň je velmi zajímavá ledová káva. Postupujeme dál. Přesunuli jsme se v rámci zaostření na Take It! Take It, baby! Take It je pre-workout bez stimulantů, který jsem si teďka pořídil, budu to dávat místo Rise and Shine, protože vlastně budu zvedat jednu suplementaci, mám vlastně ty prášky na to spalování, které všechny můžou zvedat trošičku tep a vlastně stačí mě to kafíčko před cvičením, to znamená, chci malinko omezit stimulanty, které v tom Rise and Shine jsou. Výborný pro lidi, kteří nechtějí, nemůžou stimulanty nebo například cvičej před spaním a tam je tenhle ten Take It absolutně vhodný, proto jsem to vlastně vytvořil. Obsahuje spoustu věcí na zlepšení spalování, zlepšení energie, nakopnutí, zlepšení metabolismu, prostě malinko větší energii a tak dále, to, co bys vlastně od nějakého pre-workoutu měl chtít. Další na řadě, kolega mi říkal, že vlastně teďka budeme mít nový vitamin C, který vlastně bude mít 250 gramů, bude bez nějaký příchutí úplně speciální, protože to dělalo trošičku nějaký problémy, ale teďka bude ještě úplně absolutně levnější, čistá varianta, což znamená obrovská dávka vitaminu C, který je zodpovědný za samozřejmě naši imunitu, může například i pomáhat regenerovat a více jakoby zpříjemnit pohyb kloubů. Například to potvrdil i Jirka Tkadlčík, se kterým jsem se teďka bavil, že si ten syn dává v infuzi, hele, 6 gramů C-čka si dával, zrovna před tréninkem si to tam dal. Takže vlastně shodou okolností pár dní předtím, než jsem tam byl, jsem si tady vybral i tenhle ten vitamin C a okolo, já jsem teda chtěl jenom tak 3 gramy, jo, nejsem tak tvrdý jak Jirka, chtěl jsem jenom 3 gramy C-čka dávat, abych se cítil úplně zdravý, podpořil imunitu, snížil zánětlivost, třeba například zlepšil i ty beďáky a prostě obecně měl více energie do života, tak můžete vyzkoušet titanosácky, vitamin C, je to prášek, nejsou to tablety, takže třeba to někomu chutnat nebude, jo, není to zázračně nějak ochucený, ale je to takový jakoby hodně kyselý a dá se to podle mě úplně v klidu přežít. Dáváme pryč. No tak, nedělej bordel. Mám tady další dva suplementy, které bych vám chtěl ukázat, doufám, že ještě na ně vidíte. Jeden z nich je hořčík a dá se říct, že vlastně jsem si sem dal vitamin C chybně, ale chtěl jsem vlastně vám ukázat, že jsem si vzal vitamin D. Vitamin D je důležitý proti naší imunitě, pomáhá regenerovat kosti, ovlivňuje spoustu hormonálních i enzymových funkcí v našem těle, může zlepšovat i kvalitu pokožky a tak dále, takže vitamin D
3. Hodně lidí je deficitních, dejte na to pozor, může podporovat i zdraví našich jater. Zároveň hořčík, ježiš, to říkám pořád, proti stresu, svalové funkce, výkon, prostě lepší spánek, 1 250 000 enzymatických funkcí a procesů v našem těle. Hořčík musíte mít 300 až 400 mg, klidně doporučuju. A na závěr jedna specialitka, kterou jsem vám asi ještě nikdy neukazoval, ať je to trošku zajímavý. Připravil jsem si papír, ať to mám všechno řeknu správně, budu to tady číst, protože je to spoustu věcí, který si zapamatovat. Každopádně mám tady produkt, který se jmenuje Froskolin. Je to extrakt z kopřivy indické a dá se říct, že je to vlastně Coleus Froscoli, taková nějaká kytička, není to nic nelegálního, takže vlastně je to běžně dostupná věc, která vlastně je docela zajímavá a umí podpořit spoustu funkcí našeho těla. Dá se říct, že vlastně jsem teďka bral hodně dlouho jenom jednu takovou udržovačku. Obsah jedné tablety je, hnedka vám to tady najdu, obsah jedné tablety je 100 mg Coleus Froscoli, který je 20%. Dá se říct, že tahle ta srandička, opravdu jí věřím, je to taková moje tajná zbraň, kterou už občas takhle nějak na závěry příprav i třeba v nabíracích fázích po různých pauzách jakoby využívám a vždycky mám takovej, možná placebo, nevím, ale prostě mám pocit, že opravdu funguje a jestli chcete, něco si o tom přečtěte. Je to věc, která vlastně zlepšuje zásoby našeho AMP, což je adenosin monofosfátu. Je to podobný ATP, ale je to trošičku něco jiného, nepleťte si to úplně. Zlepšuje tahle věc totiž náš metabolismus, tím pádem vlastně pomáhá spalování našeho tuku, protože zlepšuje a reguluje hormony, které se o to vlastně starají. Opravdu několik studií bylo provedeno na tuhle kytičku a je vidět, že může zlepšovat testosteron a může zlepšovat kvalitu funkce štítné žlázy. To znamená, testosteron samozřejmě buduje svalovou hmotu, podporuje spalování tuku, štítná žláza podporuje spalování tuku, takže lepší metabolismus prostě, co chceš víc, budovat svaly, spalovat tuk. Zároveň může snižovat zánětlivost a zároveň může snižovat tlak tlak krve. Takže může zlepšovat vlastně ten testosteron, tomu jsem vám řekl, a jako další bonus třeba i v dietě, co oceníme, může zlepšovat a snižovat hlad. Zároveň do nabírací fáze i do diety se hodí další třeba možný případný benefit, což je zlepšení vstřebání našeho jídla. Rychleji a lépe to vstřebáme. Obecná doporučená dávka je okolo třeba 200-250 mg, pokud jedete hardcore a chcete opravdu to nějak podpořit, tak můžete třeba 400 až 500 mg. Každopádně samozřejmě, jak říkám, můžete brát klidně i jednu tabletu, tam velký randály neucítíte, ale teďka vlastně zvyšuju přibližně na 4 tablety, což je 400 mg tyhle ty věcičky, protože chci malinko trošičku pokopnout tyhle látky. Jako vždycky, nevystřelí vás to z kecek, ale je to velmi zajímavá, dá se říct naturální, normální věc, bylinka, kterou byste mohli zkusit nastudovat, pokud máte zájem. Trénink pro tenhle ten týden byl, lidi, celkem jakoby velmi výživnej, vám musím říct, velmi výživnej. Hele, můj tréninkový zápisníček, do kterého tady budu čumět, kdybyste se divili, kam pořád čumím, se posunul z týdne 2 až 3 lomeno, co jsme měli minulé, na týden 3 až 4, týden 4, nebo řekněme blok, není to 4, není to týden, vlastně já jedu po 5 dnech, že jo? Takže ten blok číslo 4 se přesunul z 10-12 opakování na 8 až 10 opakování a vlastně většinou se přidala ještě jedna série, trošičku víc těžkej chvach, ale jakoby stále velmi rozumná rezerva před selháním. To znamená, postupně jsem vlastně všechny kolečka, všechny bloky přidával váhy, krůček po krůčku, samozřejmě s perfektní kontrolou, samozřejmě s perfektním zapojením, pouze se lišilo, že někde mě to bavilo rychleji, někde pomalej, to je jedno. Většinou čas pod napětím, řekněme třeba na začátku byl 30 až 35 sekund na každou jednotlivou sérii a teďka se pohybuje třeba 15 až 20 sekund, jo? Vlastně počet opakování nehraje roli. Důležité je čas pod napětím pro každou danou jednotlivou sérii. Takže takhle nějak to jakoby probíhalo a pauzy se opět pohybovaly, řekněme u těch těžších, náročnějších cviků kousek víc než minulý týden, to znamená třeba opravdu 2 až 3 minuty, a minuta a půl u nějakých izolovanějších cviků. 2 až 3 minuty jsou opravdu taková optimální rest pauza pro maximální hypertrofii, abyste se dokázali doplnit, doplnilo se glykogen, doplnilo se ATP, což je zdroj explozivní výbušné energie na přesně těch cirka 15-20 sekund výkonu, který potřebujete, abyste teda splnili předepsaný objem práce, dokázali se posunout a nebyli jenom víc a víc vyčerpaný a sestřelený. To znamená, musí to být celkově ten trénink vždycky takový vybalancovaný, že se nesmíte dobít hned na začátek, ale musíte si prostě rozložit cíly do celého tréninku, abyste tak nějak dokázali vykonat dobrý,
objem práce s dobrým zapojením a dobrým vyčerpáním svalu a kousíček víc než minulý týden, než minulý měsíc a tak dále, aby jsme krůček po krůčku stoupali prostě po těch schodech směrem nahoru až na Mount Everest. To znamená, cesta kurva bude dlouhá. A jak říkám, zároveň byl ten týden velmi zajímavý, i když byl výborný. Po stránce motivace byl jiný, protože prostě tam byly změny. To znamená, já jsem měl třeba například místo tréninku nohou, jsem byl u Vojty. U Vojty jsme tam různě sestřelili a zkoušeli prostě nový stroje. Mohli jste vidět samostatný videjko, který jsem měl na YouTube. Prostě byl tam opravdu celý klasický trénink, jakoby v rámci množství práce podle mě. Jenom jsme vystřídali různý cviky, takže různý stroje, místo výpadů jsme potom třeba dělali takovou chůzi dopředu se saněma, místo normálního dřepu, který jsem vám představoval minulý týden, tady jakoby na mulťáku, tak jsme jeli belt squat a prostě podobně. Jo. Takže sranda, pokecal jsem zase s Vojtou, byla to změna, bylo to jiný prostředí, podíval jsem se do světa, jak to vypadá, nejen zavřený tady v tom mým tmavým modročerným den dungeonu, ty vogo, a bylo to super. Prostě pohodička, easy peasy cheesy. Potom vlastně proběhlo pár normálních tréninků, což je například trénink vlastně zad a bicáku, kouknem se třeba tady na biceps, kde můžu říct, že vlastně pro tenhle ten týden jsem úplně zapomněl zmínit, jsem začal přidávat pár negativních sérií, třeba navíc jako takovou zajímavou intenzitu v rámci těžšího týdne, řekněme, jo, protože jsem použil větší váhu, třeba i o polovinu víc než normální série, když už jsme u toho těžkého závěrečného týdne, kde přidávám váhy. A vlastně sparring rukou jsem si pomohl koncentrickou fázi, která je slabší, a potom jsem vlastně nechal bojovat negativní fázi, kde vlastně náš sval je silnější. To znamená, bylo tam takový přetížení tímto jiným stylem, protože normálně bych to nezvedl, ale díky tomu, že jsem to zvednul si sparingem a bojoval v té negativní fázi, tak se sval přetížil malinko jiným stylem, s malinko větší váhou, samozřejmě stále s dobrým časem pod napětím, aby to bylo v takovým nějakým optimálním rozmezí pro hypertrofii, což není 1 až 5 opakování, nebo řekněme 1 až 10 sekund výkonu, ale prostě třeba 15 až 25 sekund výkonu, což je pro budování nových svalových vláken, jeho objemu a sarkoplazmové hypertrofie okolo toho, což je takový obal zásoby energie okolo jednotlivých solových vláken. Další cvik, který vám tady vlastně můžu i ukázat, byl zároveň třeba vlastně nový stahování kladky. Místo klasického rope pushdownu a vlastně roztahování do stran jsem si hodil protisměrný kladky a dělám to tímhletím stylem. A musím říct, že prostě tohle z toho roztahování bylo super. Zajímavá změna, malinko jiný úhel, perfektní, cítil jsem to možná líp než na ty kladce. A potom vlastně tady byl stejným principem zase zařazený jeden cvik, kde vlastně neudělal bych tohle z toho opakování, nebo udělal jsem první jedno nebo dvě. A potom jsem si vždycky sparring rukou posunul ruku dopředu, kde koncentrická fáze by nedokázala proběhnout, ale já jsem společně s rukou jsem to zvládnul a potom jsem bojoval a přetěžoval sval v negativní fázi a šel jsem si, řekněme, pro takový mechanický poškození směrem navíc, protože, jak správně víme, mechanická tenze, metabolické vyčerpání a svalové poškození, tři základní faktory, které budují svalovou hmotu. Takže pro něj jsem si šel, tímto stylem jsem jakoby v rámci těžkého týdne, jak už jsem říkal, opět přetížil svaly takhle navíc. No a potom vlastně dá se říct, že jsem byl i u Jirky Tkadlčíka na tréninku, tam jsem tak nějak zmixoval záda a zmixoval jsem nohy směrem dokupy, že on to byl takový rozházený, což třeba můj OCD takovej deníček jakoby to neocenil, že jo? Protože na polovinu tréninku jsem měl vlastně nějakou posunutou, ale vůbec jsem se s tím nestresoval, protože jsem sral na to, užil jsem si tréninky, protože jsem už minule několikrát říkal, dělej, co tě baví, ale ještě neposer se z toho, tak jsem šel. Výjimečně jsem se poslech a šel jsem sám ve svých šlépějích, to, co jsem si poradil, takže jsem makal. Prostě u Vojty to bylo úplně crazy, lidi, tam jsem se sestřelil, já tady sotva teďka stojím, ty vole, mám zlomený záda, já jsem se malem dojel normálně na kolečkovým křesle. Já měl strach, i když jsem chtěl být rozumnej a byl jsem rozumnej, dělal jsem věci, řekněme, technicky správně, ale prostě jsem nedokázal zůstat na 70-80% výkonu, jak by to mělo být. A prostě ty vole, začali jsme tím, že si dáme yoke. Kluci říkali, že se dostanou tak na 450 kg, já jsem ho nikdy v životě nedělal, a tak jsem asi po pátý sérii, kde oni říkali, že jedou třeba 20 sérií, vole, říkali, že jedou nahoru. A já jsem teda jako s nima chtěl cvičit, nejenom na ně koukat celý trénink. Tak jsem u pátý série měl už třeba 300 kg. No a prostě aniž bych se jako nějak zlomil nebo udělal nějakou chybu technicky, tak mě prostě ruplo v zádech, píchlo, jak když mě praštíš normálně
tyčej přes záda takhle vodorovně a konec. Celý trénink jsem tam brečel, dostal jsem prášky proti bolesti, no mě to namazali hřejovou mastičkou. Já jsem myslel, že jsem skončil, že tam jim budu prostě jenom uklízet a čekat, až dojedou svůj trénink. Naštěstí se to pak nějak tak srovnalo. Dokázal jsem s nima i nosit normálně kufry. Kufry prostě fakt to bylo, už u první série mě to bolelo, jo, i u všech ostatních sérií to bylo úplně strašný. Myslím si, že nakonec jsem to dokázal přeběhnout se 120kama v ruce, to znamená 240 dokupy, že jsem dokázal ujít jednu trasu a potom jsem zkoušel zvednout asi 148 na každou ruku a to jsem ani už třeba nezvedl. To bylo docela vtipný, no a tak jako... Pak jsme šli na loglift. Nikdy v životě jsem ho taky nedělal, stejně jak ten yoke, jo. Takže s 60 jsme začali, po 10 jsme přidávali nahoru, kluci říkali asi až na 110, 120, možná 130, nejsem si úplně jistý. No a já jsem byl na 98, což nikdy v životě tady ani jako nezvedám na klasický tlaky, že jo, nebo něco podobného. No a tak prostě jsem to zvednul, trošičku jsem se zakymácel, to nevadilo, ale pak když jsem úplně normálně logicky dával prostě zbytek cviku nahoru, tak mě zase ruplo ty vole v krční páteři na pravé straně, moje oblíbené místo. No a tak jsem prostě po cestě domů se skoro ani nemohl podívat doleva, jo, takže já jsem se nemohl narovnat, nemohl jsem se hejbat a nemohl jsem se podívat ani hlavou do strany. No prostě to bylo naprosto výborný. Výborný, přesně jak jsem čekal. Mimochodem tu bolest v těch zádech, takovou bolest jsem nikdy v životě nezažil. Protože to prostě nebylo takový, jakože to můžeš překonat. Že jsem jako byl jenom srap a řekl jsem si, au, už to nejde, radši to nebudu pokoušet. To prostě byla tak intenzivní, divná, jiná bolest, že prostě ty záda byly vyplý. To prostě jak když ti tam bodneš nůž a prostě ne. Prostě tě neposlechnou. Skříplí, nazdar, skoro jak v křeči a to neumím popsat, to neznám, takovouhle bolest, ale prostě ne. Prostě jsem nezvedl ani pak o 100 kilo míň, říkám ani prázdný kufry jsem skoro nezvedl, protože prostě nešlo vypnout hrudník a udržet ho. Masakr šílený. Jo, už je to teďka jsem asi den nebo dva dny potom a jako je to lepší, takže naštěstí jsem čekal, budu dva týdny třeba vyřazený, ale naštěstí to dopadlo, že ještě v pohodě. No a pak jsme udělali takovou srandičku, že jsme jeli vlastně jedničky na biceps opřený vozej, takže to jsem samozřejmě taky nikdy v životě skoro jakoby netrénoval, ale jako nakonec ku podivu 68 jsem nezvedl, zvednul jsem myslím 63 kilogramů jsem potom ještě zvednul a kluci 68 zvedli a myslím si, že 78 taky nezvedli, myslím si, že tam skončili, jaký se tam nedostali, každopádně byli ve všech samozřejmě v okousech silnější, hlavně na tom jouku, tam měli asi 440 nebo 430 a prostě běželi, že jo, a já jsem na těch 300 málem chcípnul. Každopádně jako říkali, jsou překvapený, že většina lidí i po několika měsících letech třeba nepředvádí tyhle ty výkony, které jsem tam já dal jakoby na čtvrtou sérii třeba poprvé v životě. No ale samozřejmě jak to dopadlo, idiot, jo, Aleš. A já jsem se fakt chtěl snažit jako držet se zkrátka, ale tak já bych si s nima nezacvičil, že oni řeknou, pro ně to byla pátá série z 20 a já už jsem končil, tak jsem si říkal, tak přece nebudu teďka říkat a dost. To nešlo si s nima zatrénovat, aniž bych prostě zkoušel přidávat, a pak jsem se prostě logicky, i když jsem udělal víceméně technicky všechno správně, tak jak na to tělo nebylo zvyklé, tak jsem se prostě zlomil, no. Ale byla to super motivace, Jirka Tkadlečík, výborný člověk. A domluvili jsme se, že ještě přijede někdy zase k nám, ke mně. Prostě já už jsem se snažil 3 měsíce uchlácholit, protože má ode mě nějaký ty bedny dřevěný. Tak vlastně neměl čas, protože mají prostě problémy s malou, s dcerou a má spoustu cestování, takže nemohl, ale jednou se to snad otočíme a dáme si společně tréninky tady u mě. Že bylo to super vidět ho zase i celou tu jejich partu. Bylo to fajn prostředí, chrám síly, ty vole. Cítil jsem se silnej a teď se cítím pěkně zbořený. Připravil jsem si pro vás takový lehký téma, který podle mě vede k zamyšlení, protože nejlepší je lidi učit se z vlastních chyb. Minulý ročník jsem spoustu těchto chyb vykonal a proto tady pro vás mám takový základní přehled toho, který chyby v tréninku nesmím opakovat a věřím, že se to bude týkat i spousty z vás, protože minulý ročník byl prostě pro mě opravdu těžký, byl i když víceméně stejný jako vždycky, nejsem žádný začátečník, ale spousta věcí byla pro mě nová a hold nechal jsem se úplně podle mě jako začátečník uníst. Takže jsem si tady sepsal všechny možný různý body, které uvidíme tady vedle mě a postupně si odkryjeme všechna tajemství, který tenhle ten ročník nesmím udělat. Vy je také nedělejte a díky tomu všemu i v dietě, hlavně teďka v dietě se budeme bavit, dokážeme udržet maximum svalové hmoty a tím pádem na konci nevypadat jako kostra a vypadat pokud možno like a bodybuilder. to je náš cíl. Takže chyby v tréninku, který nesmím opakovat. Mám je tady připravený a začneme prvním bodem. První bod je, neměň neustále tréninkový split.
To je podle mě opravdu ta největší chyba, kterou jsem minulý ročník udělal, protože jsem prostě začal na klasickým push-pull legs, tak nějak víceméně zaměřený a posunutý prostě podle toho, co potřeboval jsem. To znamená, třeba ruce jsem jim dal přednost, dal jsem přednost nohům. Každopádně po pár týdnech přišly takový nějaký rozčarování, které se například týkaly toho, že síla neletěla směrem nahoru. Zároveň pump nebyl jako dřív. No a nakonec, teda vlastně pro bod C, cvik nešel vždycky třeba tak dobře procítit. Prostě jsem furt hledal zázraky pro nějaký spalování, vyrýsování a vždycky, když to úplně jenom trošičku nebylo ono, tak jsem prostě moc přemýšlel, chtěl jsem o toho, abych se prostě cítil jako král planety, pořád mě to bavilo a pořád jsem všechno cítil dokonale. No a proto jsem udělal tu největší, nejzákladnější chybu, který bych doporučoval se vyhnout, neměj neustále tréninkový split. Na začátek si musíme vždycky něco ujasnit, musíme si ujasnit náš hlavní cíl. Pro mě ten hlavní cíl byl vlastně udržet svalovou hmotu, protože to je pointa tréninku a v tom jsem se chtěl nechat uníst. Chtěl jsem se cítit přitom prostě silnější, napumpovanější a prostě chtěl jsem se cítit dokonale. To bohužel není reálný, když jsem zbytečně moc stahoval kalorie, zbytečně jsem byl vyčerpaný a prostě to potom nejde. Potom jsem právě hnedka začal, jak říkám, moc přemýšlet a vlastně neuvědomil jsem si, protože jsem honil tyhle ty zbytečný body A, B a C, že vlastně to není vůbec pointa. Vůbec to není to hlavní, co bych od tréninku v dietě měl očekávat. V dietě prostě musíte očekávat, že věci půjdou tak nějak normálně a tomu se přizpůsobit. Takže jakmile hnedka po prvních třech týdnech něco nešlo dokonale, tak jsem začal zkoušet AB. Zkoušel jsem prostě hnedka měnit cviky. Zkoušel jsem hnedka prohazovat všechno. Zkoušel jsem jezdit větší počty opakování, zkoušel jsem jezdit menší počty opakování. Nakonec jsem zkoušel i full body každý den. Nakonec jsem zkoušel třeba i dvoufázový tréninky. No prostě úplně všechno každý týden. Úplně něco jiného a bylo to na hovno. Zbytečně jsem to měl proto prostě rozházený. Nebyla tam základní taková ta potřeba, která je pro nějaký udržení anebo budování nových svalových hmoty. Potřeba, což je progresivní přetížení, buď prostě obecně mechanickou tenzí, mechanickým napětím, nebo metabolickým stresem, anebo svalovým poškozením. Prostě musíme nějak makat, musíme nějakým stylem svaly přetížit a zlepšovat se, anebo třeba v dietě aspoň se udržovat a ne hledat nějaký silový, úplně zázračný gain. Je pump jako ty vole v největší nabíračce anebo prostě všechno hledat dokonale. Bohužel, nechal jsem se uníst jako naprostý začátečník a tohle se nesmí dít. Druhý důležitý bod je, na který jsem zapomněl, musím cvičit vždycky tvrdě. I v dietě, i v nabírací fázi. Samozřejmě v dietě trošičku víc s rozumem. Ptáš se proč? No, protože prostě to je potřeba, že by to rostlo, jak jsem si teďka řekl. No, ale já jsem to nedělal. Začal jsem přemýšlet nad tím, že jako možná bude lepší pumpovat, že bude, možná budou dobrý opakování po 20, možná bude fakt dobrý jet si pro ten pump, jet radši milion sérií na půl plynu, protože prostě jsem byl unavený a nechtělo se mě, protože prostě jsem měl málo jídla. Byl jsem přetrénovaný, byl jsem vyčerpaný, byl jsem z toho všeho znechucený, protože jsem měnil všechny tréninky a prostě se mě nechtělo. Tak jsem základní pointu tréninku úplně hodil do koše. Vymýšlel jsem hovadiny. Prostě mě strhlo, že třeba víc opakování bude i spalovat víc hmoty, protože jsem chtěl mít nejlepší formu v životě, tak jsem prostě, i když jsem milionkrát na internetu řekl, že je to naprostá hovadina, tak stejně moje hlavička to přijímala, že musím udělat miliardu opakování radši, když už necítím sílu, necítím výkony a prostě se musím upumpovat k smrti ty vole, abych spaloval další energii navíc a byl asi vyrýsovanější nějak zázračně o kousek víc. Ne, pointa diety je taková, že musíme cvičit tvrdě, protože když budeme cvičit tvrdě, udržíme větší množství svalové hmoty. Takže prosím vás, a Aleši, ty sám sobě, teďka faktuálně v dietě. Cvič tvrdě. Víš proč, Aleši? Protože i když budeš unavený a nebude se ti chtít, tak se nesmíš strhnout a nechat strhnout hovadinama, protože chceš udržet maximum svalové hmoty. Takže nedělej píčovinky na 450 tisíc milionů opakování, pokud se náhodou nejedná o deload, ale prostě musíš cvičit tvrdě. Dbej na progressive overload a aspoň prostě udrž pořádně ty výkony, protože chceš udržet svalovou hmotu. Bez toho závěr diety dobře vypadat nebude. Bod číslo 3. Musíš dávat zároveň teda i deal. Protože když jsem jakoby neustále měnil trénink, pořád jsem hledal, proč mě něco nejde. Víte, co byla hlavní taková ta pointa? Že jsem prostě nedal deload. Snažil jsem se makat víc, než bych měl, protože byla dieta a já jsem si to nepřipustil. Takže prostě jsem makal jako blázen. Nechtěl jsem si připustit únavu, protože když ostatní makají,
ty přece nebudeš odpočívat. Ale bez regenerace prostě nemůžeš splnit bod číslo 2, takže ty musíš mít stanovený jasně ty podmínky hnedka na začátku tvýho tréninkového plánu a nesmíš se nechat uníst. Musíš vědět, že jdeš do diety, musíš vědět, že chceš udržet svalovou hmotu a podle toho dělat nějaký věci, jakože cvičit tvrdě, ale zároveň cvičit tvrdě, pořádně se přetížit vzhledem k tvým možnostem regenerace, ale potom taky nejseš nesmrtelný, bohužel nejseš superhuman, bohužel nejseš ty vole Terminátor. Každý z nás nemůže přidávat do nekonečna. Prostě makej, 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 makej. A abys nestrácel sílu, abys nestrácel pump a abys nepřestal cítit dobře svaly, občas musíš dát deload a udělat krok dozadu. Aby ses uzdravil, dal se dokupy, dotek ti glykogen, svalový vlákna nebyly zanícení, nebyl obecně přetrénovaný, zlepšil se ti spánek, dostaneš zase energii do života i v dietě a zase můžeš, co? Můžeš makat tvrdě. Bod číslo 4, což jsem nebyl. Buď nohama na zemi, vzhledem k tvým výkonům, nebo ve spojitosti k tvým výkonům. Víš proč? Protože nemáš dostatek jídla. Tím pádem nemáš dostatek glykogenu. Protože proč? Protože seš v deficitu, což je pointa hubnutí a spalování tuku. Máš nadbytek kardia. Nadbytek kardia zase přidává k tomu, že budeš spíše přetrénovaný, než dobře uzdravený, dobře zregenerovaný na maximální možný výkony pro správný progresivní overload, který je vhodný v nabírací fázi, kde to kardio je snížený a jídla je dostatek. A zároveň potom taky už nemáš ani dostatek tuku na těle, aby odněkať, když už ten glykogen tam není, tak aby prostě ani třeba z tuku si mohl vzít nějakou tu energii. Prostě není energie na to, aby si myslel, že se dokážeš zlepšovat v dietě. To znamená, musíš cvičit objektivně vzhledem k tvým cílům. Musíš cvičit ano tvrdě, musíš cvičit správně, ano, musíš občas dát deload, ano, ale prostě i zároveň, když už cvičíš tvrdě, tak musíš vědět, že bys měl mít třeba trošku menší objem práce nežli v nabírací fázi. Neměl bys mít třeba takový úplně silový výkony na čince, jakoby, jako v nabírací fázi. Protože prostě na to není prostor. Je regenerace zhoršená, energie je méně a ty třeba i s nedostatkem tuku můžeš potom ve vyrýsovanější formě riskovat zranění. Všem těle těm třem věcem se chceš vyhnout, protože chceš udržet svalovou hmotu. Nemůžeš, pravděpodobně 99% z nás, kromě začátečníků, nemůžou v dietě vybudovat nějakou novou svalovou hmotu. Začátečníci můžou, ano. Ale třeba člověk jako já už spíše ne. A já jsem si to nechtěl připustit, protože prostě všechny tyhle ty body už jsem opakoval, ty nebudu opakovat znovu, protože jsem chtěl být nejlepší, ale zároveň nejhubenější, nejsilnější, všechno. Ne! Špatně srovnaný cíle v mé hlavě, nechal jsem se strhnout. V dietě chceme makat rozumně, trošku méně a jenom aspoň svaly udržovat. Takže tyhle z ty chyby lidi nesmím dělat a doporučuji, aby vy jste je nedělali. Z toho už třeba můžeme hnedka otočit to, co by jsme měli chtít dělat. Ještě úplně jednoduše to shrnu hnedka s prvním bodem. To znamená, neměň neustále tréninkový split a věř si, protože jsi to promyslel na začátku a víš přesně, jaký jsou tvoje slabiny, ty dostatečným objemem množstvím práce zlepšíš anebo udržíš, protože nebudeš prostě vymýšlet hovadiny. Nebude ti záležet na drobnostech, ale budeš vědět, že budeš makat a vzhledem prostě k situaci budeš chápat, že musíš cvičit aspoň tvrdě a nehledat úplný zázraky. Jednou za čas prostě co to půjde přidávat, si dáš deload, aby ses v klídečku uklidnil a budeš prostě úplně normálně stát nohama na zemi s tím, že pravděpodobně pokud ti nebude růst síla, nevadí. Pokud ten pump nebude dokonalej, nevadí. Pokud se v něčem úplně nezlepšíš, nevadí, protože důležitý pro nás prostě je udržení výkonu, to je klíč. Jejich mírný pokles je tolerovaný, protože co? Protože naše tělesná váha jde dolů, není dostatek energie a je toho spíše na nás moc, protože co? Přednost v této fázi má spalování tuku. To je všechno. Doufám, že to zvládnu. Když jsem si to tady teďka tak pěkně řekl, tak doufám, že to zvládnu a nezapomenu na to. Je to lidi divný, ale zase jsme venku. Čučte na to, ještě jsme našli trošku sluníčka, tak jsme vyběhli ještě ven, než to všechno roztaje. A jsme zase na procházce, no. Musíme nějak spálit ty kalorie, že jo. Profikarta Tivogo se nedá jen tak zadarmo. Tentokrát jsme vzali i draka sebou, ať to tady může všechno počůrat. Ty vado, ale musím teda fakt říct, že když takhle svítí sluníčko, tak je to naprostá bomba. Má hnedka člověk asi 75krát lepší náladu, než zavřenej doma v pokoji. Víď, prdělko. No ještě, jestli chceš takhle se mnou hrát, tak čau. Julinka se vyspinkala, to je ďábel. Jeli jsme se snad 15 minut a ona stihla usnout a usla si tak za jednu minutu. Juli, to ti teda závidím upřímně, to bych chtěl umět. Kdybych měl tehle dar, který máš po mamince, tak jsem nejlepší bodybuilder, ale já mám problém usnout kdykoliv.
K radosti mi opravdu stačí málo. Je to trapný, ale už jsem fakt asi starý. Dřív jsem potřeboval, ty vogo, minimálně 4 litry vína, abych měl radost a byl jsem v pohodě, rozumíte? A teďka mě prostě stačí jenom sluníčko, pěkný snížek, klid, ticho a rodinka. Tak se budu ještě modlit, aby Julča si to nerozmyslela a nezačala třeba brečet. To mě úplně jakoby moc nebaví, jako nebudu kecat, no ale věřím, že bude v pohodě, že venku jí to baví a líbí se jí to. Prdělo, co tam máš? Prdělko. Pojď ke mně, šup. No jo, pěkný. Pěkný. No už bychom měli domů. Trošku zima, budu mít. Zase budu mít zánět spojivek, že jo? Oblíbený vtípek teďka. Veru, mimochodem ještě, kdeže to jsme? Na Panské cestě. Takže jsme na Panské cestě, když jste nevěděli, jsem věděl. Tak jsem vám to chtěl říct, víš? Poslední záběr lidi vám ještě ukážu a otáčíme to domů. Pohodička. Máte rádi spíš třeba nějaký takovýhle výhled? A nebo potom, až roztaje sníh a bude tady jenom zeleno. Co říkáte? No a je to tady lidi. Myslím si, že jsme dospěli na závěr tohohle z toho dnešního dílu. Já si myslím, že to byl nadupaný díl informacema. Doufám, že jsem vám předal nějaký nový názory, nějaký nový postupy, poučili jsme se z vlastních chyb a dodal jsem třeba trošku inspirace a motivace, jak třeba dělat věci líp, čemu se vyhnout a jak pořádně makat like a biceps human. Užívejte život s rodinkou, užívejte život ve fitku, zkuste pořádně makat, věnovat se tomu na 100%, pokud je to váš cíl. Buďte zdravější, silnější, svalnatější, hubenější a dělejte, co vás sakra baví, like a superhuman. Pokud byste chtěli, aleslamka.cz/online-trenér, jsem tady pro vás, makám s klientama, kterým budete chtít, ať jste kdokoliv, zkusím vám pomoct, jediný, co potřebuji, abyste nebyli flákači a makali na plný pecky, dělali, co vám řeknu, aby ty výsledky byly co nejlepší, protože vůle, výdrž, poctivost, píle, ty si nejvíc vážím a je opravdu těžký ji v sobě najít, ale zvládnout to může každý. Takže se uvidíme příští pátek 15:00, další díl Cesty na Olympii. Dieta pokračuje.